vážení hosté, milí rodiče, jménem Základní umělecké školy Brandýs nad Labem Stará Boleslav vás vítám na původním muzikálu o brandýském textovi, který je volně inspirován knihou Petra Kukala s názvem Tajemství panské zahrady. S radostí vítám pana starostu, inženýra Roberta Pechu, představitele významných městských institucí a všechny věrné příznivce naší školy. Přesně před rokem jsme se rozhodli, že napíšeme hru se zpěvy, nebo chcete-li muzikál, který by se vztahoval k našemu městu a jeho historii. Bylo by bývalo snazší převzít celé představení, nějaké hotové dílo a nazkoušet ho. My jsme si to udělali těžké a celé představení je kompletně autorským dílem našich pedagogů, což je vysoce nad rámec běžné pedagogické činnosti a za to jim patří velký dík. Byl to rok tvrdé práce v jednotlivých odděleních. Složité zkoušení nemají prostory pro tak velký projekt všech oborů školy. Ale po roce jsme tu a dnes pro vás bude hrát, zpívat a tančit 115 účinkujících pod vedením svých učitelů z literárně dramatického, tanečního a hudebního oddělení. Výtvarný obor se podílel na tvorbě scény a spoluvytvářel kostýmy. Vážení hosté, přeji vám krásný umělecký zážitek. Vyslechněte vyprávění, jak se zlá věc v dobromění. Vyslechněte lidé z města příběhy temného Fexta.
Každé město hodné toho jména má své pověsti. Třeba o strašidlech. A my můžeme hrdě říci, že k ním patří i Brandýs. Nad Labem. A nejenom to. Zatímco některá města se chlubí pověstmi, které jsou zcela vymyšlené, jako je třeba ta o ohnivém muži, a nebo ta o mnichovi s hlavou v podpaží. Jméno města taktně zamlčíme. Tak brandýská pověst o Fextovi je naprosto pravdivá. Nebo alespoň skoro naprosto. A začíná v době, kdy na brandýském zámku dlel císař Rudolf II. Což bylo na přelomu 16. a 17. století. Císař Rudolf II. Si brandýský zámek velice oblíbil a pořádal zde nejrůznější slavnosti, kde se bohatě hodovalo a víno teklo proudem. Císař se rozhodl nechat vybudovat kolem zámku velkou a nádhernou zahradu, které nebylo široko, daleko, rovno. Povolal dělníky. A ti se dali do práce. Příběh první o tom, jak byl Fex nalezen a zase ztracen. Tak co, jak to jde? Je to cena. A nevíš, jak má být ta zahrada velká? Velká. Co tu je? Ukaž. Druhá? Poklad! Poklad! Vyhrabeme to! Žádný poklad! Hrob? I s mrtvolou. Jako živá. Trochu vysušená.
ale drží pohromadě. Fest. Fest? Že on je to Fest? Fest? Jde pro císaře. Víte, kdo to byl Fex? Říkalo se, že jednou za čas se narodí dítě s dvojí kůží. Takový člověk pak byl nezranitelný. Leda by byl zasažen kulí, ulitou nikoli z olova, ale z čirého skla. Měl dvakrát tak velkou sílu než normální člověk. A dožil se dvakrát tak dlouhého věku. Ani po smrti se jeho tělo nerozpadlo. Mohl tak být kdykoliv, znovu povolán do života. Takový nález, to bude něco pro císařovu sbírku kuriozit. Pozor, císař už přichází. To je vaše léčenstvo. Hned to bude. Prosím. No, prosím. Hloupé žerty. Zmizel. To je náš konec. Jak to s dělníky dopadlo, není známo. Asi moc veselé ne, přece jenom ztratit Fexa, mohla to být ozdoba císařovy sbírky. Jenže, on se ten Fex tak úplně nestratil. Říká se, že prý tu a tam někdo zahlédl, jako třeba tenkrát, kdy za 30leté války Švédové rabovali Brandýs. Příběh druhý se švédskými žolnéři a vrácenou kulkou. Thank you.
podíváme. Věčná placka si říkala. A pak, že se jdou zázraky. Říkal jsem ti, že to tu máš pořádně prohlédnout. Kdo si počká? Ten se dočká. Ušetřuje nám práci. Prosím, vraťte nám to. Přišli jsme o střechu nad hlavou. Za chvíli bude zima a my nemáme kam jít. O všechny zásoby jídla jsme přišli. Neskušte tady a buďte rádi, že jsme vás nechali naživu. Stav! První rána, jenom pro výstrahu. Ta druhá už bude na ostro. Ty peníze, tak bude to... Něco divného. Tak ona utíkáme, nebo to ještě svedou na nás. Za války se nezranitelnost opravdu hodí. Ale byly i jiné situace, kdy byla nezranitelnost k nezaplacení. Například, když brandy se hořelo. Příběh třetí o velikém ohni.
Mezi lidmi se pak povídalo, že to byl určitě ten ztracený Fex. Protože Fextové, jak je z některých pramenů známo, měli schopnost zmrazovat. Kde Fex lidem v Brandýse pomohl. Příběh čtvrtý z Komedianty. Krásná jablíčka, co na vás sní, pojďte ochutnat a mrkvička čerstvě ze Bůh, děti a koláče s mákem, kvemem a povědli zdobené, nejsiku si nerozklídají, perníčky vykreované a s čokoládovou polivou. Hrníčky a čbánky malované, na vodu pivo i víno, krajáče na mléko. Šátky a šátečky všech barev a vzorů, parádní i pro všech den. Mladá paní, tenhle by vám velice slušel. Velevážené publiku, krásné dámy a šlechetní pánové, jakož i roztomilá dívka. Komedianti Kvíli, komedianti jsou tady. Všechny vás vítám u dnešního představení, které jsme už hráli v náslavných městech, ba i před samotným tureckým sultánem i benátským dožetem. A dnes budeme vystupovat pro vás. Ty komedianty nám se salsa patron všech zlodějů. Zatímco ti najdu v ulici budou koupit naše brada Salta a Bohtále, my je probereme kapci. Já to vezmu zprava, ty zleva a ty si vem na starostu uprostřed. Hlavně nenápadně. Počkej!
Vypráví se také, že to byl právě Fex, kdo zasáhl, když na hřbitově začaly řádit pobertové. Příběh pátý s vykradači hrobu. Nevzdáme, teď už máme přišel, že jsme dosáhli.
Dubci tři brandy se už nikdo neviděl. Prý se zastavili na útěku až někde za Prahou. A vlasy po té noci měly úplně bílé. Snad svůj slib, že se napraví, dodrželi. Snad ano. Ovšem o Fextovi není zdaleka všechno. Příběh šestý o dětech ze siročince a zlé správkyni. Vždyť je ze mě zmrzlá na kost. Ty jsi s tím nějak poradila?
Podívejme se na tu zmlsanou holku. Maso, kde bychom na to vzali? Buďme rádi, že se urodilo do stužinu a aby ti pořádně vytrávilo, tak zameteš celý dvůr. Ale to jsem dělala včera. Jenže špatně. Tak šup šup, práce šlechtí člověka, kdo nepracuje a nejí. Líná, kůže, holé neštěstí. Paní správkyně, hrozně to fouká. Nemohli bychom to udělat později. Čerstvý větřík ještě nikomu neublíží. To není větřík, to je pořádný vykr. Žádné výmluvy, pan Kolína. To se nedá vydržet. Já se jdu schovat. Jdu s tebou. Jestli odejdete, ale dokončíte svou práci, budete čistě potrestány. Zůstanete bez oběda i bez večeře. Budete celý den stačet na hraku. Zavřu vás do sklepa a já vás... Vážně si myslíš, že se ta hrozná ženská změnila? Přece jenom se říká, že starého psa novým kousku nenaučíš. Já jenom vím, že to pořádně odstonala. A když se uzdravila, dala prý výpověď a nechala se zaměstnat v cirkuse jako krotitelka divokých šelem. Chudáci zvířata. Dobré na tom je, že správkyně, která přišla po ní, byla sice přísná, ale spravedlivá. A tak se dětem siročinci přece jen žil léta. Díky Fextovi. Díky Fextovi. Že to všechno jsou jen povídačky z dob, kdy lidé ještě věřili na víly, skřítky a na fexty.
a že příběhy o nich už nikdo nebere vážně. Ale my jsme vám už na začátku říkali, že ten o brandýském Fextovi je pravdivý. Asi ne úplně celý, ale kus určitě ano. A ty úplně záhadné věci se dějí i dnes, třeba na hřišti v Panské zahradě. Příběh sedmý, současný. Představit. My jsme totiž výbor pro dohled stát smraďovky, neboli VDS. Teď třeba se staráme o to, aby měli malé smraďovky ve svých školních taškách pořád. Jejda, to je Alpinec. Někdo se tady bude muset uklidit. Tak bude to, uklízíme. Zabavuje se. Co pak nevíte, že prachy kazejí lidi? To jsem měla na krvení pro křečka. Nasadíš křečkovi dietu. To je prej zdravý. Nebál to sem. Šetřila jsem se tu na Vánoce. Jo, na Vánoce. Dobře si nosí dárky, Ježíše. Tak a teď pěkně poděkujete. Jsme nedovolili, aby vám prachy zkazily charakter. Neslyším. Děkujeme. Nahlas. Děkujeme. No, to už bylo lepší. Jo, a taky se staráme o to, jestli malí smraduši dávají ve škole pozor. Kolik je 356 krát 1050? Nevím. A ty? Nevíte. Tak to vám to budeme muset v hlavě trochu přesypat. Ukáž, pomůžu ti. Nech to, ukáž. Ne, to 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 ne, to
to víme. A vy to teď víte také. Byl to Fex. Možná budete mít štěstí a také se s ním setkáte, až někdy budete potřebovat pomoc. Prý se rád dokonce přivolat latinským slovem Aveniat. Ale my jsme to neskoušeli. Tanečního oboru, hudebního oboru a kdo to všechno stvořil, scénář, Irina Ulrichová, texty písní, Monika Vodrubcová, choreografie, Ilona Copáková, Ludmila Ovounová, výtvarná scéna, Jindra Kováříková a Veronika Králová, kostýmy, Jitka Marková, hudba, Nana Kovalaze a Alexandr Christiano. Smyčkový orchestr Jarmila Hadrabová. Soubor s názvem Kapela a Bořivoj Škorpil. Pěvecký sbor Kantiléna. Zvukový mistr Michal Král. Mistr Světla, Jakub Klasná a autor knihy Tajemství panské zahrady Petr Kukal. Děkujeme všem účinkujícím, autorům, pedagogům. Děkujeme i vám divákům, rodičům, byli jste skvělí. Vytvořili jste krásnou atmosféru, moc díky a hezký večer! Thank you.
večer.